Duka. Pod Davidem!
A právě byly ty holky, ty vyndal, co chtěli je chtěli vrátit, vole, to oni se spotřela, a malé kýdy, vole, sebrali jednu za vole, utek. Dobrý bol, vole, to nic nedomyslel. Ale on byl spotřený. Rovnej, rovnej! Rovnej teď! Hej, to, pojď to! Vačáno, hej, to, pojď to! Pojď to! Blížku! Daj do posluvy, pomalu, jo! Pojď to, pojď to, pojď sám! Ten, Blázi, ty musíš pomoct!
Hoďte na nuly! Plusej! Hej! Poď to povrat! Horvi, na horu! Hej! Horvi! Dobre, čo ma to hára. Dobre, dva, jo? Ešte vejš! Ešte vejš, poď! Tak, dobře, dobře! Zrovnej to, zrovnej to, kuky, pohaď, kuky! Házenej, házenej, poď! Vyhla zůstávej, jo, teď poď! Horvý, ne, ale počkej, už si já nejcí ho nikdo! Hej, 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 tady! Kuky, posuň to takhle, tady je prostor moc! Matě! Tak, ano! Dobře, Aleši! Horvý, dobře udělali tady! A jo, ale jo! Razíš teď, ano! A tak! Hrnka, teď presuj! Tam získej balón! Dobře, Pájo, dobře, Pájo! Asi to bylo teď. Máte blíž? Pojď, Pájo! Pomalu! To bylo tři hráči, to probá pěné, ty vole. Tady jste oba večerů, vole, předňáci. Pojďte pomoct dozadu. Pojďme, pojďme. Pomalu. Pojďte, musíte pomoct dozadu. Dej
Dej si balón. Paťo, Patrik, tady v klidu. Od kontrolu stodej tady. Pojďte, mluvíme. Hej, mluvíme, blíž na odraz. Odraženej. Dej vám, pojď vej. Horvi, až na půl, pojď. Dobrý den,
Pokud odkočí zbraně, tak! Otoč se! Otoč se! Rebound! What's that?
Nejste označený, nevidím, že byste byl označený. Dobře, ale tak zvedali na nás člověk, který tady asi nevím. Dobrý, zvonil od zvonky, vole, vrátili balon, když jsou taky vyšetřili. Tak jo. Proto ukradli, vole. Balon je o to, aby se do něj kopalo, ne? Jasně, pozice, měj pozice! Dobře. Dobře, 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 d
Polus, polus.
ešte. Postup, postup! Hej! Je to ty? Čo to je? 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 Čo Jo, to plesklo na držky. Ale tady se chovali slušně, já budu mít tady jde. No oni venku si nedovolí, ale doma. Tak. A on utek domů, jo? Normálně na pěstí a zdrhnul. Ale to byl starý chlap, jo? Já jsem měl nějaký 50 letech, no taky nechám, že na mě rozumím to, ale... Pomalu. Jsou lidi, kteří nemohli rozumět smrti, my jsme měli ještě nejednou, jak jim bylo. Vylez, vy tam je, vylez! Majo, musíš ty ještě! Vítáhni Vitase, Vitas! Místo Viti!
Pojď nahoru, nahoru! Otej se tam jenom nahoře, Víťo, teda! To má siky. Když tak na radio kapitána, jo? Nespěchy, jo? Vítás, ne? Vítás. My jsme nedávali na radio kapitána, tak to asi jednou dostaneme. No, my to pak tam napíšem v pohodě. Matik, blíž, hej! Prázdně, čuj, blíž! My tam bylo samozřejmě! Jsi vítás, ne? Já vítím! Pojď! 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 Levá, pravá. Jasný? Máš tam siky tady ještě. Siky. 4 minuty na rozběhání máš. 4 minuty máš na rozběhání, tam bude pauza. Asi to nějak to... To je svalík, jo. Nemám chápu, kde je za sice. Nepsali jsme, ale vytá se kdy vytá. Jo? Ale to je to samé, kdyby to bylo.
Spadla to, jo. Chleba mu spadnula na stole v práci. Bochní chleba mu spadnul na pole práci. Tam přesně na mě být centrálně ostrý, vole, když už to. Rovnáme! Rovnáme, Žlič! Hej! Osovej, Pájo, ještě! Vyměj Žikio! Hej! Vyměj Žikio! Vyměj Žikio! Hej, výborně! Balón, balón! Ludí, ale pojď si pro to, kurva! Hej, hej, dobrý, je to prý, pojďme, pojďme! Hej, zvíme! Tam už celý den. Potám, potám! Dělej!
Poďme hoši, hej! Poďme začiť zás, hej! Poďme, poďme! Obe, obe! Hraje. O čom to? Pojď, pojď!
Já budem střídat, jo? Četu na zváka, ale přijde na zváku. Ty už mi prane zmrznou uši, ty jo, uši, jo, ruce. Thank you.
Jo no. Je to už na rukavice normálně. To mi mrzne ruka ty jak svý. Hey, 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 hey!
Rovnej, Slovi!
ty vole, to je škoda. Očové dále! Očové dále! Dobře, Adam, dobře, ještě raj. Dobře, Adam, paráda. A trovnáme! Hej, trovnáme svoje! Pusle. Ty komí vole sebe, jo? Komí vole sebe radši. Jdeme mezi váma. Dobře, těch těch. Já to nemůžu vůbec vidět, tohle, když jsem stál zády k němu, jsem ten... Já to si musím, vole, tohle s tobou udělat hlavní úkol, že? Můžem teď? Čaký, střídáme! Papi, dáří střídání, jo, to je. Jde se dolů? A jedna obory. Dobře. Ještě, Fredo! Dobře, dobře! Jen tam, jen tam!
Michale, jak je to s tím stříhání? Bojka vystříhá, to se tím. Točí, koukujte, lem! Já ti nemůžu. Tak mě stříháme jeho barevnou, tak půjdeš na kraj a takhle půjde na hrob. Jenom, že Paťák, jo? Paťák, ty říkal, že nemůže. Len, on to, yes. Vám, okej, go, okej, yes. Musím potvrdit zápis. Ale musím potvrdit zápis. Dobíjej to. Pojď, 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 pojď
Miki! Musíš, hej! Tak musíš! Já tady se jde na jedno. Pojďme hráči! Obě jeden jděte blíž, ale obě jeden jděte blíž. A obě si podrot! To nebyl gól, vole. To nebyl gól. To bylo na čáře, vole. To nebyl gól, vole. Půjď do odpovědi, hej, s holcikem! Hej, Barci, Barci! Pojďte ho nebyl tady, jste ho! Nebyl, nebyl! Dobře, prýdu, prýdu! Půjď aktivně! Holci, Tome, s Broukem vedle sebe, jo? A obi pod rotem, všichni ve předu zůstaň! Pojď, Barci, dělej! Pojďme! Pojďme! A my musí pomoct! Točno, točno! A dobře, dobře! Pojď, se vymačku! Možný, nechcem se zatáhnout! Dobrý, dobrý, Fridu, postav to! Máte takhle, máte takhle, buď takhle, buď! Já si to kupen, že to lepší, jo. Balón. Hey! Hey! Hey!
Jo! Bravo, Podra! Bravo! Már video. Jak to tady volat, to je to ty dělky, vole. To se mi nejdá. A budu plý.
Pojď! Pojď! Pojď!